Krásný podvečer, vážená paní ministryně, páni ministři, vážení páni generálové, vojáci, vojákyně, náměstkové, ředitelé sekcí, kolegyně, kolegové, vítejte v těchto historických prostorách Vojenského historického ústavu. Máme za sebou hektické, ale zároveň velice důležité období, které můžeme vyhodnotit i jako úspěšné pro Českou republiku. Půl roku stála naše země v čele Evropy. Bylo to podruhé po skoro 13 letech a tehdy v roce 2009 bohužel uprostřed předsednictví padla vláda a pro nás to loňské předsednictví byl tedy vlastně takový reparát. Zvládli jsme to na jedničku, což potvrzují reakce a pochvalná slova od našich zahraničních partnerů. A tento úspěch není pouze úspěchem vlády České republiky, ale je úspěchem vás, nás všech. Naše země rozhodně nevykonávala předsednickou funkci pouze formálně. Prosadili jsme mnoho strategických a praktických kroků, které posunuly naší zemi i Evropu o veliký kus dopředu. A bylo tomu tak ve všech oblastech, včetně obranné spolupráce. Prokázali jsme vysokou úroveň organizačních, odborných i diplomatických schopností a já jsem na naší zemi i na rezort ministerstva obrany v této souvislosti neskonale hrdá. Ráda bych zde vyzdvihla alespoň několik úspěchů, které jsme zaznamenali právě v oblasti obrany. V prvé řadě jsme museli řešit a koordinovat zejména pomoc válkou zasažené Ukrajině. Jako země, která mezi prvními začala Ukrajinu podporovat dodávkami vojenského materiálu, jsme přirozeně i na evropské úrovni prosazovali zejména finanční podporu této zemi prostřednictvím evropského mírového nástroje. Podíleli jsme se ale aktivně i na spuštění asistenční výcvikové mise pro ukrajinské vojáky, do které velkým dílem přispíváme a i za to chci zástupcům armády České republiky, velitelům, kteří již mají za sebou první výcvikové dny, moc poděkovat. Vedle toho jsme na evropské úrovni prosadili také celou řadu opatření, která pomáhají zlepšit evropskou obranu a podpoří i modernizaci naší armády. Velkým úspěchem je nepochybně dohoda o vzniku mechanismu pro společné obranné nákupy, takzvaná EDIRPA. V této souvislosti bych chtěla moc poděkovat mojí kolegyni Radce Kondrlové a Tomáši Kopečnému, který už je tedy kolegou, nebo v brzké době bude kolegou pana ministra Lipavského, ale i on na tomto odvedl obrovský kus práce. EDIRPA, tento projekt, bude vlastně znamenat podporu evropského průmyslu a inovací, což je pro obranu velice důležité. Podařilo se nalézt konsenzus i na nástrojích, kterými lze společně čelit hybridním hrozbám, takzvaný hybrid toolbox. Velký důraz jsme i kladli na prohlubování spolupráce mezi Evropskou unií a NATO v oblasti obrany, což se nám dařilo a je to velmi důležité ve vztahu k soudržnosti západního světa a udržení jednoty jeho obranných kapacit. A vy víte, že v několika málo hodinách před tímto naším setkáním došlo i k podpisu té dohody a to je opět obrovská kvalitní práce rezortu Ministerstva zahraničních věcí, ale i pana ministra pro evropské záležitosti Mikuláše Beka, stejně tak dalších kolegů, kteří vedli ta vyjednávání a na pozadí války na Ukrajině, vstupu Švédska, Finska do Severoatlantické aliance, tedy rozšiřování Severoatlantické aliance, to vyjednávání nebylo vůbec jednoduché, takže klobouk dolů, že se to nakonec podařilo.
Ministerstvo obrany kromě prosazování vlastní agendy neslo ve vztahu k předsednictví i významný díl odpovědnosti za logistiku a organizaci. Ať šlo o zajištění dopravy a letů při konání různých akcí či schůzek ministrů a dalších představitelů státu, nebo o bezpečnostní a jiné zajištění předsednických akcí konaný u nás, a to ze strany vojenské policie ve spolupráci s policií České republiky. Takže obrovské poděkování všem vojenským policistům v čele s náčelníkem vojenské policie za to, jak to zvládli. Zvláštní poděkování, a vidíte tady dominantně dnes modrou barvu, zvláštní poděkování si zasloužíte vy, kolegové z letecké základny v Kberích, protože všechny ty úkoly, které se zajištěním přepravy jak nás, tak kolegů z Evropské unie visela na vašich bedrech, a vy jste to zvládli. Zvládli jste to na jedničku a ušetřili jste nemalé finanční prostředky České republice, protože když jsme vlastně jako vláda České republiky nastupovali a věděli jsme, jak omezený počet letounů máme k dispozici pro to, abychom zvládli vlastně odlétat a odbavit všechny ty předsednické úkoly, tak jsme zvažovali i možnost nějakého pronájmu na nějakou dočasnou dobu. A vy jste zagarantovali, pan velitel letecké základny zagarantoval, že to zvládnete, a do posledního písmenka tu garanci a ten slib splnil. A já bych za to opravdu chtěla moc a moc poděkovat. Takže proto jsem velmi ráda, že dnes se tady můžeme potkat právě s příslušníky a zaměstnanci základny ve Kberích, kteří to v žádném případě neměli snadné, jak jsem říkala, s ohledem na dopravní kapacity, a zvládli tento nelehký úkol bez problémů. Děkuju za to. Chci samozřejmě i ze srdce poděkovat všem ostatním zaměstnancům rezortu a vojákům za to, že jste pro úspěch našeho předsednictví učinili maximum a že se i díky vám podařilo dosáhnout všeho, o čem jsem zde mohla hovořit a o čem tady ještě určitě bude hovořit i pan ministr Mikuláš Bek. Děkuji všem kolegům z jednotlivých sekcí, z protokolu, z tiskového odboru i armády a dalších složek Ministerstva obrany, bez kterých bychom to nezvládli. Jsem ráda, že jsme vás mohli společně s kolegy z vlády České republiky, s panem premiérem, pozvat do těchto nádherných prostor. Od pana premiéra vám mám vyřídit také co největší poděkování za vaši práci. Nejenom během předsednictví, bohužel z pracovních důvodů nemohl přijít. Probíhalo vlastně do teďka jednání vlády, alespoň prosím, jako vzpomínku na to období přijměte z rukou pana ministra Mikuláše Beka, který tady zastupuje i pana premiéra, knihu o Kramářově vile, která tedy je tím místem, kde vlastně je historicky spjato jako se sídlem našich premiérů. Takže alespoň takovouto pozornost od pana premiéra Petra Fialy vám tady dnes vedle toho poděkování budeme moci předat. Když jsem si povídala s panem generálem Knížkem o tom, jestli jste stihli někteří z vás navštívit dneska tu expozici, tak říkal, že někteří jste už tu možnost měli, ale samozřejmě je ta možnost i třeba v nějakém delším časovém úseku vám tady k dispozici, kdykoliv o to budete stát, protože tato stavba a hlavně ta expozice přes 750
7500 exponátů, tak za to stojí a já jsem moc ráda za to, že se podařilo panu generálu Knížkovi tuto stavbu dokončit, ba dokonce, že tato stavba získala v loňském roce ocenění stavba roku. Takže nejenom z pohledu architektury, ale samozřejmě i z pohledu obsahu těch expozic vás jako vojáky nebo civilní zaměstnance našeho rezortu určitě ty expozice zaujmou a vemte sem svoje děti, svoje rodiny a určitě je to určitě bude bavit i je. Ještě jednou tedy obrovské poděkování vám všem za vaši službu, za vaši práci a jsem hrdá na to, že jako ministryně obrany tady dneska před vámi můžu stát a můžu říct, zvládli jsme to. Díky. Kapitán Miroslav Cíbel.
Moc vám gratuluju a děkuji za vaši službu. Nadporučice Lenka Kocková. Gratuluju, děkuju. Poručík Jan Pejtler. Praporučník František Převorovský. Děkuju za všechno. Děkuju. Praporučník Tomáš Švásta. Praporučík Jakub Kusák. Praporučík František Noifus. Moc gratuluju a děkuju vám. Praporučík Petr Lepíček. Praporučík Vlastimil Lobotka. Rotmistryně Lucie Heisler. Nadrotmistryně Renáta Seifertová. Nadrotmistr Jan Paněrek. Moc vám gratuluju. Nadrotmistr Daniel Lacina. Nadrotmistr Vlastimil Cimický. Nadrotmistr Zdeněk Borůvka. Nadrotmistr Vít Janík. Nadrotmistr Pavel Kotera. Nadrotmistr Jan Kubelka. Nadrotmistr Petr Mlča. Rotmistr Jan Čermák. Rotmistr Filip Vedra. Rotmistr Luboš Duda. Rotmistryně Pavlína Krpálková. Četař Jaroslav Vegrecký. Paní Kateřina Petriláková. Paní Linda Perničková. Pan Miroslav Sluka.
To už, myslela jsem si, že to možná bude doženu na radnici. Povolali mě jinak, takže po 24 let. Děkuji. Pan Jiří Mára. Pan Jiří Kanter. Pan Pavel Pěch. Děkuji za vaši službu. Za veškerý support, který nám dává. Za ředitelství zahraničních aktivit. Plukovník generálního štábu Jan Husák. Paní ministryně, plukovník Husák. A pan Karizín. Děkuji za vaši službu. Sloužím vlastně. Moc si to mám. Všechno. Podplukovnice Kateřina Slová. Paní ministrině, dobrý den, moc gratuluju a děkuji za vaši vlastní. Za pozemní a vzdušné síly armády České republiky. Podplukovník Roman Hůvěstný. Podplukovník Karel Hejla. Praporčík Tomáš Bárta. Paní ministryně, nadrobistr Vladislav Lukeš. Jednoduchý období pro vás teďka a ani nebude, ale zase na druhou stranu, kdy jindy než teď. Děkuju. Paní ministryně, kapitánka Nedvěd, paní kapitánko, děkuju za vaši službu a gratuluju. Kapitánka Martina Nedvěd. Dobrý večer. Za sekci obrané politiky a strategie ministerstva pan Jan Hřeš. Vím, že jste do toho přišel 5 minut po 12. Když už ty věci byly rozjezdní, pokud budu hodné, to budu vám a vaši. Děkuju, jsem rád, že to dopadlo. Děkuju. No nebejt vás, tak to tak nedopadlo. A vašemu týmu. Paní Simona Čilová. Děkuju. Ještě jednu omluvu a doufám, že bude někdy příležitost, tak se o tom ještě pobavit a vymyslet nějakou alternativu. A moc děkuji za všechno, co jste pro náš rezort udělala a moc si toho vážím. Gratuluji. Děkuji. A děkuji. Martine, děkuji vám za všechno a gratuluji. Prosím. Dobrý den. Pan Radim Samet. Děkuji a gratuluji. Děkuji vám. Prosím. Dobrý den. Děkuji vám za všechno. Prosím. Dobrý den. Paní Dominika. Děkuji za všechno. Bez vás bychom to nezvládli. Děkuji. Byly tu občas nervy. Dobrý den. Moc mě těší. Děkuji za všechno. A gratuluji. Díky. Paní Mariana Šutová. Jana Černochová. Jsem vůbec netušila, že tady máme takovou generaci na rezortu mladých. Já moc děkuji za to. A mladých mužů. Paní Petra Lajcmanová. Pan Pavel Winkler. Ještě jednou gratuluju a děkuju. Paní Lucie Legrdiová. Děkuju vám za všechno. Děkuju.
vůbec nebylo s náma jednoduchý, ale jste dokonalí. Děkujeme. Paní Adéla Šelemová. Já si musím jim vám to zeštět. Paní Andrea Nesindelová Tomas. Jsem ráda, že mám na rezultat takový tým. Děkuji moc. Paní Debora Mládníčko. Za sekci průmyslu a celou práci ministerstva obrany paní Radka Fonderová. Pan Ondřej Vodička. Gratuluji a děkuji za všechno. Gratuluji. Pani Jaromír Druhce. Pan Jan Strna. Děkuji za všechno. Gratuluji. Za sekci vyzbrojování a akvizic ministerstva obrany pan Ondřej Šalník. Gratuluji a moc děkuji. Taky to nemáme. My nemáme to nejlepší za sebou, my ho máme před sebou, vy to vidíte. Děkuju. Dobrý večer. Děkuju za vaši službu. Děkuju. Pan Marta Černová. Gratuluju. Děkuju. Děkuju. Za vojenský historický ústav pan Budový Kyš. Moc gratuluju a moc děkuju. Za agenturu služby pan Vincent Špalek. Moc za všechno děkujeme a gratuluju. Za odbor komunikace s Jadrstvím obrany pan Jiří Kávos. Děkuju. Bez vás jsme to nezvládli. Děkuju. Přišel jste v pravý čas. Děkuju. Díky moc za všechno. Děkuju. Jsem ráda, že vás máme. Díky. Jana Černochová, dobrý večer, moc má těžší den. Ne, my jsme se určitě viděli. Mám na školství, já mě se zeptám. No jo, teď vlastně vy jste se mluvila. Jasně, dokrát jste nebyla takhle elegantní. Děkuju za všechno a moc se vám, že jsme vytvořili snad vlastně docela dobrý tým i ohledně komunikace a těch věcí, které tam teďka jsou pro nás důležité a čeká nás to ještě strašně moc. Děkuju. Honzo. Děkuju. Když jsem říkala, že jste přišel, že přišel Jirka právě včas, tak vás to platí dvojnásob taky. Děkuju. Děkuju moc za všechno. Díky. Já se překlouzkám. Děkuju.